To sice mrňavý, ale Jirka říkal, že se na tom spí docela dobře. Dává si tady šlofička, když pracuje. Ale já, Anetko, ten pokojíček velmi dobře znám. To býval Jiříčkův dětský pokoj. Mami, nemusíš to vůbec komentovat. Tak snad můžu, ne? Bože můj, kde jsou ty časy, když si tady Jiříček hrával s Merkurem? No, tak ty časy už jsou dávno pryč, naštěstí. Anetko, tady spával Jiříček vedle v pokoji já s tátou. Ty tam asi spíte vy, že? Tak to bývá, já už jsem tady jenom jako host. Tak dobrý, mami. Potřebuješ ještě něco, my už musíme jít spát, víš? Spát tak brzy? Když jsme se tak dlouho neviděli?